Ahoj, kabrňáci. Slyšel jsem, že slavíte 45 let kapely a že jste natočil vlastní singl. Jen tak dál. Máte dobrou partu, tak se ji važte. Přeji vám zdraví, hodně dalších písniček, úspěchů na koncertech. Váš kamarád Vašek a Honza Neckářovi. Ahoj. Tady je Richard Tesařík. Nazdar, kabrňáci. Doslechl jsem se, že máte 45. narozeniny. To je úctyhodná záležitost. Tak já vám přeju, ať se vám daří dobře dalších 50 let, tak jak to mrskáte do teďka. Milí kabrňáci, tak dneska je 13. prosince 2018 a vy si slavíte svých 45 let existence vaší kapely. Tak to je úžasný. Já vám samozřejmě přeju další spoustu let, spoustu úspěchů, ať máte svých pár přátel a samozřejmě non-stop jeďte ty vaše songy a mějte se dobře. Váš Michal David, ahoj. Jmenuju se Štěpánko, jen hraju pár let v keksu. Vymýšlíme melodie, máme sílu v textu. Přijeme vám k výročí, abyste dlouho hráli. Měli v celém širém kraji přeplněný sál. Skvělý nápad tohle byl, vážený pane Dušku. Muzika je krásná věc, i když dá pěknou fušku. Přijeme vám k výročí, abyste dlouho hráli. Měli v celém širém kraji přeplněný sál. Dobrý den, tady je Jiří Pazour, klavírista a skladatel. Zdravím kapelu Kabrňáci a přeji vám všechno nejlepší k vašim 45. narozeninám. Ať se vám všechno daří a v budoucnu jen to nejlepší. Ahoj kabrňáci, tady je Jindra Pavliš z Clarinet Factory z Prahy. Možná si na nás vzpomínáte, byli jsme u vás na Tloskově a my vám strašně moc přejeme k narozeninám. Máte už 45. My máme jenom 25. tak to jsme o hodně mladší. Ale my vám hlavně přejeme, abyste vydrželi dalších 45 let a abyste byli na nějaký pořádný pěkný turné. Abyste jeli do té Dubnice, jak jste nám říkali, že jste byli. Ale abyste jeli třeba do Dubaje, do Dušanbe nebo do Dublinu nebo někam prostě jinam. Ale hlavně vydržte těch dalších 45 let, my zkusíme aspoň těch 25. Ahoj! Dobrý den, tady je Miloš Vacík, bubeník, perkusista ze skupiny Tamtam Batukáda, se kterou jsem měl u vás v Tloskově krásný koncert a seminář. A já vím, že dneska 13. prosince má narozeniny skupina Kabrňáci. Narozeniny jsou to 45., což je nádherné kulaté číslo. A já vám k němu přeju všechno nejlepší. Ať vám to hraje, ať vám to bubnuje. Mějte se krásně, oslavte to. Zdravím vás na dálku a přeju všechno nejlepší. Ahoj, já jsem Mardoša. Ze skupiny? Ze skupiny Tata Boys, Hans Palky. Já jsem Milan Cais. Taky ze skupiny? Taky ze skupiny Tata Boys, my jsme ji založili před 30 lety a vy, kabrňáci, máte 45, takže vám přejeme všechno nejlepší, protože to je jako málo kde se setkáváme s kapelou, která je ještě o 15 let starší než my. Máte tak náskok? Máte náskok, no. Máme ještě co dohánět, tak všechno nejlepší. Zdravíme. Ahoj. Ahoj. Milí kabrňáci, mé jméno je Aneta Langerová, já bych vám moc chtěla popřát všechno nejlepší k vašim 45. narozeninám a chtěla bych vám popřát jenom to dobré, to znamená, ať se vám krásně tvoří, ať vás to činí šťastnými a máte z toho radost ze všeho, co uděláte. Moc vás zdravím. Kabrňáci, kabrňáci, tak vám přeji všechno nejlepší k 45. narozeninám, skupina Nezeš. Ahoj kabrňáci, já jsem tady další 45 let. Ahoj, držte se, kabrňáci. Čau, odneřeš. Čau, tady Honza Homola z kapely Vohnout a já přeju všechno nejlepší ke 45. výročí kabrňákům, což jsou Tloskováci. Takže čau Tloskováci a všatko nejlepší.
Hej. Milí kaprňáci, zdravím vás, tady Maťo Mišík a přeju vám všechno nejlepší k vašemu úžasnému 45. výročí. Mějte se krásně, užívejte super muziku a zdravím do Tloskova. Nazdár, kabrňáci. Ahoj, všechno nejlepší k vašim 45. Všechno nejlepší a přejeme vám, ať jste ještě mnohem větší kabrňáci v dalších 45 letech, než doposavať jste. Čau, my jsme kapela First Choice, zdravíme kabrňáky, přejeme všechno nejlepší, ať vám to hraje, kluci. Zdár, všechno nejlepší. Čau. My jsme kapela 13. století, já jsem Petr Štěpa, tohle je můj bratr Pavel. U vás v Tloskově jsme hráli a chtěli bychom vás pozdravit, kapelu Kabrňáci, a popřát vám všechno nejlepší a ještě hodně dalšího trvání k tomu 45. výročí vaší existence. Ahoj, srdečně vás zdravíme. Čau. Mějte se, jak to hraje. Zdravím všechny kabrňáky, já jsem Christian Komedy, u vás v Tloskově jsem si byl párkrát už zahrát, takže tam mám spoustu kamarádů, tímhle vás všechny zdravím, zdravím taky pana ředitele, ahoj, a chci vám popřát všechno nejlepší k výročí 45. k 45 letům pohody a přeju vám, abych bylo minimálně ještě jednou tolik. Třeba bude příležitost a zase si spolu někdy zahrajem. Těším se, mějte se, ahoj. Čau kabrňáci, tady je Cop J, hraju v kapelách UMP, Czech Tribute to Pink Floyd, pak Hudební rachot a taky Bratrstvo Luny, to znáte, hráli jsme u vás. Moc se těším na křesvačí desky a blahopřeju vám k narozeninám, k 45. Myslím si, že si to určitě užijeme a jak říkám, těším se na ten křest. Čau. Ave kabrňáci, máte významný narozeniny, máte 45 let vaší činnosti. Já vám za Bratrstvo Luny přeju jenom to nejlepší, ať vám to hraje, ať jste stále tak dobrý, jako jste, a smekám klobouček před vaší činností. Čau kabrňáci! Ahoj! Jsme proti vám holobrátci, protože nám je teprve 18, 35, 6. A vám je 45? Jo takhle, naší kapele je teprve 18, vaší kapele už je 45, takže my se před váma kladíme, před vaším věkem, vaší zkušeností. Naši 18 jsme takhle spocení a máte 45, to je velký respekt. Fanděte nám prosím, ať se dostaneme tak daleko jako vy. My vám přejeme, ať vás to pořád tak baví a... A buďte dál kabrňácký. A ať jste pěkně v rytmu pořád a... Ať vám to šlape. Hladíte. Jste kabrňáci. Čau. Nazdar. Čau kabrňáci. Nazdar kabrňáci. Kolik vám je? Kolik vám je? 45 prej jsem slyšel. Ty vodě, to už se dospěl. Všechno nejlepší, to už jste velká kapela. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Tohle je Ferďák od Rafana. Tohle je malej od Rafana. A my tady kluci za Pipes and Pines vás všechny zdravíme a přejeme vám všechno nejlepší. Čau. Čau, čau. Čau kabrňáci, tady kapela Esence. Nazdar. My jsme si říkali, že spolu hrajeme... Jak dlouho? 20? Ne, 21? Ne. 21 let. A upřímně řečeno, je to docela nářez. Jako... Trošku si lezeme na nervy. Maličko. A kdokoliv vydrží díl než 21 let spolu, jakákoliv kapela, která takhle dlouho spolu hraje, tak u nás jsou to teda fakt kabrňáci. Takže gratulujeme. Ahoj, Pepe z Fox Totáčů, zdraví Tloskov a hlavně kapelu Kabrňáky a přeje všechno nejlepší 45 letům existence. Brzo se na vás přijdu určitě podívat, mějte se fajn. Nazdar kapelo, já jsem Hendrix. Ahoj, já jsem Žabák. Martin. Já jsem Venca. Ahoj, já jsem Honza. Já jsem Michal. My jsme kapela Lahvátor z Benešova. Nedávno jsme u vás hráli na fajnový dakarský akci a nejen proto vám chceme popřát k vašemu výročí, ať vám to hraje. Takže čau, kabrňáci! Čau, tady je Honza Špalek z kapely Mitriavy. Já bych vám chtěl taky popřát. 45 je docela číslo. Kdyby se někdo chtěl pojmenovat kapela Kabrňáci, tak si hned na začátku řeknu, že
to je docela ego. Nicméně vy jste si to určitě nejenom za ty roky zasloužili. A tak bych vám chtěl popřát a hlavně vám vydržet, hlavně vám popřát to, aby vám to hrálo a aby vás to bavilo, což je úplně to nejdůležitější. Tak si to užijte. Čau. Čau kabrňáci! Jsme sledně žroka byli a přejeme vám všechno nejlepší k narozeninám! Nazdar kabrňáci, tady je Ondřej Fencl z Hromosvodu, z Chodiště, od Vlády Merty a z Marsias a tak dále. Prej vám bude 45? To mě je teprve 37. No, tak co vám popřát? Prej jste nejlepší kapela na světě, no tak vám přeju všechno nejlepší. A užijte si mejdan. Čau. Je doktor z kapely Schodiště. Zdravíme Tloskov a přejeme všem kabrňákům všechno nejlepší k jejich krásnému 45. výročí. Ahoj!